Příjemný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Svobodný vysílač je tu zpátky, my tu nejsme zpátky, protože my vysíláme vlastně celý den, to znamená, to je taková trošku fráze, že jsme tu zpátky, ale dejme tomu, že jsme tu opět a zase, pokud tedy na nás máte chuť a náladu a chcete poslouchat další pořady, tak jsme tu pro vás opět, vysíláme další programy po 19. hodině, zdraví vás Vítek, který vás od mikrofonu zdraví a zároveň i se mnou tu usedla k protějšímu mikrofonu Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové. Paní Aleno, vítejte u nás. Dobrý večer vám i posluchačům Svobodného vysílače. My jsme se tak trochu rozhodli s paní Alenou Vitáskovou dělat rozhovory zhruba tak v měsíčním cyklu, aby byla více slyšet. Ne tedy, že by musela přímo křičet, ale mediálně slyšet a mohla ovlivňovat více lidí. To zní skoro jako neziskovky, kdyby měly ovlivňovat lidi, ale myšlen samozřejmě v tom dobrém slova smyslu. Stala se takovou influencerkou, řekněme, nikoli na YouTube, i když naše pořady Svobodného vysílače na YouTube umístujeme také, ale nikoli takový ti youtubeři, blogeři, influenceři, ale aby mohla zhruba jednou za měsíc promluvit o tom, co se odehrálo v institutu Aleny Vitáskové nového, co za akce rozjeli, co kují za pikle, obvyklé i neobvyklé v zákulisí, co na nás chystají, anebo ne ani tak na nás, a spíš jako na některé nepřátele v uniformách anebo v talárech. Jestli se nám moc neflákají, jestli nám neusnuli na vavřínech, ale také jaké jsou aktuální novinky v odvětví energetiky. A jako poslední okruh, komentář všeobecných událostí, které si zasluhují širší komentář. A právě proto jsme se tu setkali dnes tak trošku po volbách, abychom okomentovali minulé dění institutu Aleny Vitáskové od tuším března, kdy jsme spolu naposledy si tady povídali u nás na Svobodném vysílači. No a samozřejmě skončily i evropské volby a to nás samozřejmě intuitivně vábí k tomu je okomentovat. Krátce zkusme okomentovat právě ten výsledek do Evropského parlamentu. Paní Aleno, vzhledem k nebo navzdory k mohutným prý 50-tisícovým protestům zvítězilo ANO s 21% a 6 mandáty. Co na to říkáte? Je to výsledek zasloužený za to, jak hlasovali europoslanci ANO v minulosti? Tak to si musí rozhodnout voliči. Ti už rozhodli, bohužel nikdo. Jestli je to zasloužený. Já si myslím, že kdyby byl zasloužený, tak těch mandátů dostalo ANO víc, protože predikce byly, že by měli mít kolem 30% a mají 21%, to znamená o třetinu zhruba méně, než mohli mít europoslanců. Takže tam ten výsledek není úplně takový, jak asi ANO očekávalo. Samozřejmě, že na druhém pólu se musíme podívat na koaliční stranu, která ve vládě zasedá, to je ČSSD, a ti se nedostali do parlamentu vůbec. Já jsem přesvědčena, že je to rovněž zaslouženě. Pak tam jsou nováčci, kteří se do europarlamentu dostali, a to jsou Piráti a SPD. Obě strany považují za zaslouženě, že se do europarlamentu dostali, i když mají každý názorově jiný směr, ale určitě se zaslouženě do europarlamentu dostali. Na to ANO bych se vás chtěl ještě zeptat, protože v Evropské unii posílila skupina ALDE, právě do které patří nejenom ANO, ale třeba i Republika v rozkroku, Republika v pokroku Emmanuela Macrona. Možná tu republiku má právě v těchto místech a rozhoduje o ní trošku jinak. Ale zase oslabila lidovecká frakce ze zhruba 220 hlasy na 170 hlasů. Socialisté v Evropě také oslabili, ovšem posílila právě proevropská ALDE, to znamená Babiš anebo Macron. Jak čtete tyto výsledky? Byl horší požár v Notre Dame, nebo teď právě v bruselském parlamentu začne pořádný fičák, pořádný oheň, pořádný požár? Tak já se kroku europoslanců do jisté míry obávám, protože nebudou chránit národní zájmy, je to evropský zájem a já jsem zastánce ochrany národních zájmů a národních hodnot. Takže se obávám, že tím směrem Evropská unie nepůjde a že se budeme dál plácat v těch nesmyslných zákonech, které mají negativní dopad na život občanů jednotlivých států.
jste se tu otřela o ČSSD, že ten zasloužený výsledek necelých 4%, který zapříčinil to, že se nedostali do Europarlamentu, byl zasloužený. On, pan Hamáček, je teď takový nevrlý, podrážděný, vzteklý. Asi by si s vámi v Lidovém domě nepřitukl na splácení stovek milionů dědicům Zdenka Altnera. Nicméně, co se týče ČSSD, jejich předsudečné nenávisti, abychom se nedopustili předsudečné nenávisti, myslíte si opravdu, že ten výsledek je zasloužený, že mají ještě šanci nějakým způsobem se zvednout a opravdu začít reprezentovat ty zájmy, které ČSSD má reprezentovat, to znamená dělnické profese, pracovní profese, rodiny, střední třídu a tak dále, nikoli právě migranty, islamizace a tak. Podívejte, jestli by se měla zvednout ta sociální demokracie, která dneska je, tak si myslím, že by to byla špatná zpráva pro občany České republiky. Pokud vznikne skutečně směr nebo platforma, která bude hájit tyto zájmy, tak to může být opět zajímavá strana, ale v této sestavě rozhodně ne. Přece nemůžeme se dívat na to jako obyčejný občan, že mají někde dluhy, ty dluhy nesplácí, soud je rozhodne, že ten dluh musí zaplatit, oni toho člověka uštvou k smrti, opakují, pana Altnera uštvali k smrti. A na druhé straně jsou občané, kteří se dostanou do exekuce, říkám, ne všichni, někteří se do ní dostanou zaslouženě, ale zcela nezaslouženě, a pak bez pardonu je vystěhují na ulici, připraví o všechno a jde to velmi rychle. A tady tato strana, která tyto zákony spolu připravovala, protože byla celou dobu u moci, celou dobu byla v parlamentu posledních 30 let, tak toto nedodržuje a nic se vůbec neděje. Takže mají zasloužený výsledek, ty 3,5% nebo 4%, a já věřím, že v této personální sestavě nebudou pokračovat a že při dalších volbách zcela vypadnou z parlamentu. Jaroslav Foldyna se dokonce vyjádřil v tom smyslu, že lidé nás nenávidí pro to, co děláme, že chceme lidem určovat, co si mají myslet, co mohou psát, věc pan Hamáček a jeho předsudečná nenávist, tak prostě lidé jim to jednoduše spočítali. Jaroslav Foldyna je jeden z mála sociálních demokratů, který by mohl založit skutečně novou platformu a ta by mohla se nazývat skutečná sociální demokracie. Nesmírně si tohoto poslance vážím a mohu vám říct, že je jeden z mála, který měl zájem o podání ústavní stížnosti k cenám energie mimo poslanců SPD. Tak to je skvělé. Já myslím, že i kdyby chtěl pan Foldyna založit nějakou mini sociální demokracii, která samozřejmě by mohla potom napoptnat a třeba konkurovat i té současné sociální demokracii, která pozoruhodně zeštíhluje, nikoli tedy linie, ale spíše politicky zeštíhluje. Ti poslanci si asi opasky příliš neutahují, než aby měli zeštíhlovat. Ale kdyby měl pan Foldyna založit další stranu, další partaj, možná už by těch stran na té scéně, vlastenecké scéně bylo přes příliš, když i teď Václav Klaus mladší chce zakládat další stranu, to znamená, možná by se mělo uvažovat v tom smyslu jakéhosi sjednocení, byť to slovo je velmi zprofanované, ano, no, ale no, přece jenom máte 100% pravdu. Já jsem spíš navázala na to, co jsem zaslechla, že pan Foldyna chce vystoupit z klubu ČSSD v parlamentu, takže jsem nějak předjímala, že pokud by se k tomuto kroku rozhodl, tak musí přemýšlet o něčem jiném, protože já ho považuji za významného politika a pokud by chtěl úplně odejít z politiky, tak by to byla škoda skutečně pro Českou republiku. Chcete s ním spolupracovat v rámci institutu? Navazujete spolupráci nikoli externí? Pokud bude mít zájem o některé podněty, které institut prostě zjišťuje a předkládá, tak samozřejmě budu potěšená. Vy jste říkala právě s tou ústavní žalobou v rámci zvyšování cen energií, to jste podali společně? Ne. Já bych se vrátila k březnu, kdy jsme uzavírali ten náš rozhovor právě k cenám energie, k regulovaným cenám elektrické energie a k tomu, že jsme připravili jako institut koncept ústavní stížnosti a připravili jsme správní žalobu. Tu správní žalobu Krajský soud v Brně zamítl, správní soud zamítl, a já, protože nepřísluší rozhodovat tomu soudu ve správní žalobě, a ústavní stížnost jsme v konceptu, včetně asi
30 příloh předali jak poslancům, tak senátorům přes jejich podatelny s žádostí, protože tuto ústavní stížnost mohou podat právě buď poslanci nebo senátoři, poslanců musí být 25. A představte si, že nikdo z poslanců neměl zájem. Ani vládnoucí, ani opozičních stran, pouze, a znovu opakuji, pouze poslanci SPD pana Okamury, ti se o to zajímali, chtěli po mně vysvětlení celého problému. Já jsem jim ten problém vysvětlila, že ty ceny skutečně mohou být nižší, než jsou cenová rozhodnutí ERÚ. A nižší cena pro občana je vždycky příznivá, nejen pro jeho náklady na energie, ale celkově i náklady na každý rohlík, protože se to promítá i do ceny ano, každého. Do výroby a tak dále. Takže jedině oni se, jenže je jich málo, je jich 19. Takže oni se zajímali, já jsem jim to vysvětlila a začali dělat kroky, je jich málo. Poslanců SPD bylo 19, když to začali řešit, protože byli nějací, kteří odešli. Takže začali zhánět podporu u jiných stran. Co jsem měla zprávy, tak KSČ nejdřív chtělo, pak nechtělo, pak chtělo. Nevím, jak se to podařilo, kolik poslanců se pak přihlásilo. Ale měla jsem zprávy s SPD minulý týden, že tu ústavní stížnost dává, že zajistí ty poslance, že to budou jejich, že snad se připojí k tomu právě pan Foldyna, že to vidí jako smysluplné pro občany. A někteří poslanci, asi ne všichni, ale někteří nebo všichni KSČM, že se připojí, aby se získalo těch 25%. Oni potřebují 6 v tuto chvíli, no, jejich 19 se potřebují 6. Takže jsou zvědavá, jestli se to tento týden podaří. Mělo by se to snad tento týden podařit, ale to bude informovat pak SPD, jestli se ten krok podařil. Ale myslím si, že by to mohlo být zajímavé skutečně pro nás všechny občany. Každá koruna je dobrá. No tak to je skvělé. Uvidíme, zdá by se ten závěr toho soudu nějak promítl do snížení těch cen energie, protože oni by třeba mohli říci, ano, je to špatně, co se udělalo, ale už se to stalo a my s tím nemůžeme potom dodatečně zpět ty ceny nějakým způsobem snížit. Má to nějakou retrospektivu? Možnost třeba retrospektivně snížit ty ceny energie třeba i dodatečně? Nebo co by se stalo potom, kdyby vám stav dal za pravdu? My jsme tam požadovali, aby zůstaly v platnosti ceníky roku na rok 2018, čili by to bylo zrušeno a vráceno. Ty peníze, které lidé zaplatili navíc v tom roce 2018, tak by se jim vrátili. No, oni by se museli snížit tak, aby nebyly platné ty ceníky roku 2019. A to už je pak mechanismus, který musí zajistit regulátor. Protože on ty cenové rozhodnutí vydal. A oni vědí samozřejmě, že ten soud se může vléct několik let. To znamená, že ty ceny energie měli by jednat rychle, protože tam může pak narůstat škody. Tak ještě se vrátíme, dokončíme ty volby, protože ano. Jak se díváte na skutečnost, že se do Europarlamentu nedostal Jaromír Štětina? Hřeje vás to na osrdí? Mě je celkem pan Štětina lhostejný, nemyslím si, že byl přínosem jako europoslanec za občany České republiky. Možná, když se nechal fotit právě s těmi pluky Azovu v Ukrajině, tak třeba bude na podzim kandidovat v parlamentních volbách do Ukrajiny. Na Ukrajině třeba, teď tam byly volby prezidentské, tak možná by třeba mohlo změnit působiště. Co myslíte? Pan Štětina je schopen všeho. Co eurohujeři z TOP 09 a STAN, kteří získali necelých 12%, to vůbec nechápu, kdo je mohl ještě volit. Ale zase ten výsledek nejvíce ovlivnil, to je právě to paradoxní Praha, ve které hlasovalo 41,32% lidí celkem, myslím, a v Praze nejvíce uspělo právě STAN 25,84%, což mě úplně šokovalo. Na druhém místě ODS, potom Piráti a Lidovci v Praze. Je to, myslíte, nebezpečný signál do budoucna, že eurohujeři jako TOP a STAN spolu s Piráty budou posilovat díky těm Pražákům obě shodně po třech mandátech? Podívejte, Praha je něco jiného než zbytek České republiky. To bylo vždycky. A to je zvláštní, protože do té Prahy, já vás přeruším, ale do té Prahy se sjíždí Brno, Ostrava, všichni tam vlastně jakoby pracují z celé republiky. A potom se všechno říká, že ti Pražáci, ale oni ti Pražáci, to je vlastně mix těch ostatních. Tak ten pragocentrismus tu byl už před
i před těmi 30 lety a snažilo se od toho pragocentrismu bývalé řízení státu oprostit. Dneska ten pragocentrismus je stále. Když se připravovaly různé varianty přemístění některých státních institucí právě do jiných regionů, tak to neprošlo, protože část těchto institucí skutečně mohla mít sídlo v Ostravě a mohla v tomto regionu, který má skutečně velké problémy, vytvořit, jak já jsem to nazývala, rázovou vlnu a zajistit pracovní příležitosti i pro lidi se středoškolským a vysokoškolským vzděláním. To byla vaše koncepce v rámci senátní kampaně v roce 2016, že? Ano, ano. A jsou tam vysoké školy, vychází z nich skutečně lidé vzdělání, ale to uplatnění tam není, takže se nikdo nemůže divit, že pak hledají práci buď v zahraničí, anebo tam, kde ta práce se nabízí, a to je Praha. Pragocentrismus u nás je, stále se zakonzervovává a je pravda, že... I když tam pracuje půl republiky v Praze, ale oni nevolí ani voličský průkaz a v podstatě volí v Praze, ale za ten svůj region, takže to Pražáci čistokrevní jakoby nejsou pořád, jo? Protože ti lidé, když tu pracují, tak pak tu většinou zůstanou bydlet, jen založí rodinu, když tu přijdou absolventi, anebo absolventi tady z pražských vysokých škol zůstávají. A pak ten systém práce a myšlení je trošku jiný, protože jsou tu sice vyšší náklady, ale taky podstatně vyšší výdělky. A co třeba zelení, kteří pozoruhodně posilují napříč Evropou? Myslíte, že Greta Thunberg, která se v Norsku fláká každý v pátek, aby jako demonstrovala za záchranu klimatu? A je zajímavé mimochodem, že jí rodičům ještě neodebral Barnevernet. Rozumíte? Ona se každý pátek fláká, neučí se, nechodí do školy, chodí za školu a Barnevernet jako nic, jo, to je v pohodě. Ale Greta Thunberg pomohla mobilizovat tyto ekoteroristy, nebo považujete vůbec vy zelené z vaší branže za ekoteroristy? Podívejte, mladí vždycky měli revoltu. V 60. letech to bylo hippies a taky měli svůj názor na život úplně jiný, než měla ta generace před něma, takže je to určitý vývoj. Nicméně já je považuji do jisté míry za ekoteroristy, protože kdyby skutečně měli zájem o ekologii, tak se musí dívat například na podporu biometanu, která teď zase díky vládě pana Babiše se dostala na přetřes a ty miliardy se připravují z veřejných financí a likvidace přírody k tomu. Takže se přesou ti mafiáni, které jste vypráskala z toho ERÚ. Ano, takže pár jedinců zase strašně zbohatne a naše příroda bude dlouhodobě poškozena. Takže já samozřejmě mladé velmi chápu, mají svůj svět, mají ho podstatně jiný než generace před něma, nebo ještě před, ale v jistých chvílích je považuji skutečně za ekoteroristy, protože nedávají žádnou alternativu, nedávají další možnosti a pak to může celé vést k určitému typu. Právě těch tendencí, které oni deklarují v rámci třeba elektromobilů, protože na to bych možná navázal. Protože co říkáte na jejich posilování napříč Evropou, konec konců vás se to bezprostředně dotýká vaší branže, myslím, nikoli, že vy byste chtěla vstupovat do strany zelených, to si možná dokážu představit, že bych bruslil někde na Sahaře spíš. To by bylo možná pravděpodobnější. Já se stranou zelených tady, co je demokratická strana zelených, tak Ano, to ne, to nemyslím. Myslím tu stranu zelené Matěje Stropnického. Andreu Bichlovou a pana Andre Leho, to je super. Jo, to jsou právě ti zelení, ti dobří zelení. Ti jsou, kteří se na tento systém dívají skutečně jinak. Dívají se na zemědělství, které je devastováno. Ano. Dívají se na přírodu, která je devastována zemědělstvím, jak je pojato, protože už se tu úplně vytratila požadavek na obnovu, že byly jařiny pod zimy a celá ta, a pak byla půda ladem, kdežto dneska se natovaly pesticidy, ničí se spodní voda a půda se vyživuje řepkou a jinými nesmysly, takže 100 let tam neporoste nic. Takže oni se na to dívají podstatně jinak a skutečně mám pocit, že je to skupina, která by
To jsou ti zelení, které já chápu. Ano, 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 ano. Právě Andreu Bichlovou jsem tady měl v rámci eurokampaně lídrině, nebo oni se neradí nazývají anglicizmy nebo anglizmy lídrině, ale řekněme vedoucí kandidátky Demokratické strany zelených jsem tady měla, jsou velmi, velmi skvělí. Pokud tedy budete kandidovat třeba v budoucnu za Demokratickou stranu zelených, tak si můžete vymyslet třeba i nějaké moto, jako třeba nebudete. Ne. Třeba elektřina s Alenou, solární a zelenou, by to napadlo. Ne, rozhodně nebudu kandidovat za... Jasně, to bylo takový ano, studentský je to, vtípek. Ano, ale když jste ještě připomněl ty demonstrace, nebo pátek se nechodí do školy, chodí se demonstrovat. Prostě kdyby to mysleli vážně, tak budou chodit demonstrovat v sobotu nebo v neděli, ale školu bych si nenechala ujít. To není demonstrace, to není revolta, to je do jisté míry vychytralost, jak se ulít ze školy a nevím, proč to školy tolerují. Možná, kdyby zvedli zadek a vzali lopatičky, kyblíčky a šli zasadit nějaké ty stromečky, tak možná by to bylo lepší záchrana klimatu. Ale uklidit nepořádek. Přesně, přesně tak, možná po sobě. A potom jdou stejně nabít ty svoje drahé smartfony a iPhony z té špinavé elektřiny, která proudí z toho čezu, z toho jádra, tak já to už je nezajímá, jako jo, třeba. Ale chtěl jsem se zeptat, oni prosazují, myslím, ti opravdu aktivističtí radikálové, ti zelení, nikoli ta Demokratická strana zelených, ale aktivističtí prosazují elektromobilitu a zároveň alternativní obnovitelné zdroje energií, to znamená voda, vítr, slunce. Ale tohle přece nikdy nemůže pokrýt ten obrovský nárůst poptávky po elektřině v případě, kdy tu budou statisíce elektromobilů, ale fosilní nebo jaderné elektrárny, které jediné by to mohly jakž takž utáhnout, pokud bychom dostavili Temelín, Dukovany a tak dále, tak jsou pro zelené špinavé elektrárny. Neprotiřečí si tak trochu náhodou ti zelení, protože alternativní zdroje energie vůbec nemůžou ani omylem utáhnout ten obrovský nárůst způsobený zvýšeným počtem elektromobilů. To je prostě úplně proti sobě. To je právě směr, že to vede až k anarchismu, ty jejich názory, protože elektromobily. Tak bude elektromobilita, budeme mít osobní auta na elektřinu, ano, na baterie, že? Ale dotace, oni zase chtějí dotace všichni. Jasně. Jo, a já říkám, kdo neumí hospodařit a neumí žít a neumí podnikat bez dotací, tak je příživník na veřejných financích a na všech ostatních. Takže mají být dotace na elektromobily. Pokryt tu síť tak, aby jste mohl skutečně všude dobíjet, je složité. To už nehovořím o bateriích, nevím, jestli litiové baterie jsou pro životní prostředí to nejlepší, protože bavíme se pořád o zelených a o jejich prosazování životního prostředí. Takže nevím, jestli litium je to nejlepší pro životní prostředí, jak jeho těžba, tak pak likvidace těch baterií. To je skutečně otázka. Bez dotací to nejde, protože není to ve stavu, že by to bylo výhodnější než auta na jiný pohon. A když jde o životní prostředí, tak pak se musíme bavit úplně o něčem jiném, pokud se bavíme o elektromobilitě. Chápala bych to, kdyby se zrušily ty pojezdy těch kamionů z jednoho konce Evropy na druhý. Když jedete jenom ten úsek Praha-Brno, těch 200 kilometrů, tak tam napočítáte několik tisíc kamionů, které jedou v tom pruhu. Ta spotřeba je miliony nafty. Je to už od prvopočátku musí být pojato, že životní prostředí ti musí šíleně trpět. Nejen jak se ničí silnice, výfuky, výfukovými plyny, spotřebou nafty a vozí se z jednoho konce na druhý. Proč se potraviny vozí, já nevím, ze Španělska do Polska a z Polska do Španělska? Prostě ten systém je udělaný špatně a pokud by se jednalo o ekologii, jak křičí, tak by museli říct konec s kamiony. To jsou ti, kteří ničí to životní prostředí. Podstatně víc než ty osobní auta. A to tady jste neslyšel nikdy nikde. Oni možná nechtějí ani ty kamiony jednak tedy stavět a jednak dokonce ani nechtějí, aby kamiony objížděly města právě v rámci těch okruhů, protože tam objeví vždycky nějakou vzácnou rostlinku, nějakou travinu nebo nějakého čholka. A to jim právě brání v tom, aby třeba dávali další a další rozpory na úřad životního prostředí pro to, aby se ten okruh dostavil. Tak, třeba. A Vítku, tu jsme u toho. Samozřejmě chápu čolka, mloka, včelu, žábu.
Ale na druhé straně lidi a děti, kteří bydlí v těch vesnicích, v těch městečkách, kde ty kamiony vlastně jim sviští téměř přes náměstí, tak ti nemají právo na život, na slušné ovzduší. Nemají, ti na to právo nemají podle protože nich, podle zelených jsou narovně méně, než právě ten hmyz nebo ty traviny. Takže je to, já bych toto téma opustila, protože bych se rozčílila, pak neřekneme posluchačům to, co jim všechno chceme říct. Dobře, dáme si písničku, trochu se schladíme, když tady máme horkou kávu, ale přece jenom se schladíme. Řekli jsme si tedy, že dotace křiví jednak tedy trh, křiví charaktery a křiví prostě všechno, co se křivit dá. My se samozřejmě budeme dále věnovat právě třeba těm demonstracím, které jsme se dotkli v rámci Grety Thunberg, tak se budeme věnovat dále demonstracím, které vypukly právě, anebo které probíhaly každé pondělí teď a ne tedy během školy, teď už výjimečně tedy mimo školu, to je zajímavá praxe, tak snad to bude dobré a zůstane to i nadále, že se budou demonstrace dělat mimo školu, protože to bylo takový, řekněme, profesionální demonstratismus a profesionální demonstranté, kteří se rekrutují právě z těch aktivistických kruhů středoškoláků a tak dále. Nicméně budeme se pokračovat a budeme se věnovat dále Marii Benešové a dalším tématům. Posloucháte Svobodný vysílač, naším hostem je Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové. Hezký večer, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové, je naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Pokud nás nemáte plné zuby a vydrželi jste i přes písničku, která doufám, že se vám líbila, tak jsme tu opět zpátky a zdravíme vás, Alenu, ještě jednou děkujeme, že jste s námi vydržela i vy, nejenom naši posluchači. Já děkuji za pozvání, že vůbec můžu s vámi tento rozhovor vést. My bychom se dále pozastavili nad situací, která panuje kolem nové ministryně spravedlnosti Marie Benešové. Kolem ní, jak všichni víme a jak nás dokola média opakovaně každodenně krmí až podezřele často, se strhl povyk, humbuk, v Praze se začalo demonstrovat na Václaváku před Koněm i pod ocasem. Těch ocasů se tam mělo sejít prý až 50 tisíc. Aspoň to říkali tedy chlubivé neziskovky jako milionový chlívek pro demokracii, ale ty odhady samozřejmě nejsou přesně určené, možná to nechme Koňovi. Ten má větší hlavu a nejenom tom na tom Václavském náměstí. Ale co na Marii Benešovou říkáte vy, paní Aleno? Máte radost, že naše justice je po panu Kněžínkovi spravedlivější? Tak to se v této chvíli vůbec nedá říct, protože paní Benešová nastoupila před pár týdny, ještě předtím, než funkci převzala, tak byly proti ní velké tlaky, aby vůbec jmenovaná nebyla. Takže se nedá říct, jakým způsobem bude dál ministerstvo spravedlnosti řídit. Podle těch mediálních výstupů, které už dosud stihla říct, stihla uvádět, jaký z ní máte pocit? Podívejte, paní Marie Benešová je v jedné mé trestní kauze za jmenování doktorky Vesecké do funkce, tak je svědek státního zástupce, takže je vlastně v té kauze postavena proti mě v této oblasti. Takže nemůže nikdo podezřívat, že bych byla nějak silně nakloněna paní Marii Benešové to, ale zároveň se na to... Takže se vám nedýchá lépe teď. Ne, to v žádném případě. To já to jenom připomínám, ať si někdo nedává do souvislosti. Že na to jsem se chtěl právě zeptat, vy si mě předběhla, to nevadí. Že tleskám, ale já vám řeknu, že tleskám, protože já věřím, že Benešová se nebude bát sáhnout do těch nejproblematičtějších částí v oblasti justice a že se bude snažit udělat pořádek. A já vám řeknu, z jakých důvodů. Ten jeden důvod je, že pracovala i jako advokátka v posledních letech, setkávala se s případy, kdy vidí, že vymahatelnost práva a spravedlnosti prostě v České republice nefunguje, čili tam se přesvědčila o tom sama, že nefunguje. Pak dlouhá léta pracovala i politicky, byla členkou ČSSD, významnou členkou ČSSD, byla poslankyni, byla v různých výborech v Poslanecké sněmovně, čili ona tu oblast skutečně zná. A já stále věřím, že to může být správný vítr pro to, aby se tu začal dělat pořádek v justici. A teď. Samozřejmě, že jako ministryně má těch pravomocí
ne tolik, jak by si běžný občan představoval, že ministr bouchne do stolu a vše se změní. Samozřejmě, že to bude chtít změnit část zákonu, bude to chtít upravit různé postupy. O kterých jsou na to dva roky málo? No, já si myslím, že je to dostatečná doba, ale my očekáváme tu strouchnivělost a tu někdy nepravosti až zmetky ze strany státních zástupců. Zmetky v jejich práci. My očekáváme jako občané, že to půjde rychleji, protože občan nechce čekat 5 let, než se něco změní. Takže se musíme podívat na to, co ona jako ministryně může. Takže může skutečně připravovat podklady a novely zákonů, které by toto odrazily. Pak může zasáhnout do státního zastupitelství, to může. Může zasáhnout i taky na soudce. A to v těch nejkritičtějších věcech, jako kárné žaloby. Může podat obnovu procesu a může tyto věci jako ministryně teda provádět okamžitě. A já si myslím a jsem přesvědčena, že je dostatek podkladů k tomu, aby tuto práci mohla začít skutečně efektivně dělat. Pokud půjde tímto směrem, tak jsem přesvědčena, že pomůže nejen navrácení spravedlnosti, kterou by se měli řídit jak státní zástupci, tak soudci. A spravedlnost, to je základ vlastně právního státu, vymahatelnost práva a spravedlnosti. A my jsme jako institut, protože jsou další spolky, které s ní určitě komunikují, tak jsme paní ministryni informovali o tom, že institut podal trestní oznámení na nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana. To trestní oznámení se týká falešných důkazů nebo falešného důkazu, který předložil nejvyššímu soudu dokonce. Takže toto jsme informovali paní ministryni. Zároveň jsme ji informovali, že jako institut jsme požadovali a předkládali, nazvali jsme to hlas lidu volající po spravedlnosti a právu, kde jsme žádali nějaké nápravy v legislativě, co se týká justice. Toto jsme ji poslali taky. Tento materiál byl zpracován institutem v loňském roce v listopadu. No a tento týden jsme předložili paní ministryni návrh na kárnou žalobu na nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana právě za falešné důkazy nebo sfalšování důkazů pro nejvyšší soud. Samozřejmě, že jsou další podněty, které občané tam pravděpodobně již předávají paní ministryně. Paní ministryně, já věřím, že se tím bude zabývat a že tu nápravu začne skutečně dělat od hlavy, protože státní zástupci, tak jak někteří vystupují, ne všichni samozřejmě, ale někteří tak kazí vlastně ten základ demokracie, kterým právo a spravedlnost je. Co se týče Pavla Zemana, panují obavy, že chce právě Marie Benešová zeštíhlit nikoli svou linii. Já si myslím, že ti to státní zástupci si pořád přidávají a přidávají, takže si opasek spíš rozšíří, než utahujou. Utahují si možná tak z nás to maximálně, ale se stavu státního zastupitelství, že chce zeštíhlit Marie Benešová, a také se vynořily právě spekulace o odvolání Pavla Zemana. Ten samozřejmě nepatří, jak jsme si řekli, mezi vaše oblíbence, neřadíte se do jeho fanklubu, zvláště když on, pokud se nepletu, tak rozporoval ten závěr verdiktu soudu, ve který vás obvinil, že jste zaměstnala právě ještě jako šéfka ERÚ na tu Veseckou. To nebylo, to byl jiný případ. Tam nevím o tom, že by se pan nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman k tomu vyjadřoval. Tak to byl ten druhý případ. To byl ten druhý. Takže ten je v řešení. Nicméně
To znamená, myslíte, že se pod ním rozhoupala židle? Tak rozhoupala. Podívejte, pokud skutečně Marie Benešová bude dodržovat spravedlnost v tomto státě a bude chtít, aby byla justice spravedlivá, tak ten podnět, který jsme jí předali na zahájení kárné žaloby s nejvyšším státním zástupcem Pavlem Zemanem, bude muset udělat, protože on skutečně padělal nebo sfalšoval nebo upravil důkaz pro nejvyšší soud, aby mohl někoho nechat odsoudit. A to si myslím, že je trest prostě... A jaký důkaz to byl, nebo čeho se to týkalo? Myslím si, že by to bylo složité pro posluchače. Jasně. Prostě udělal falešný důkaz pro nejvyšší soud a my to máme zdokladováno a předložili jsme to jak orgánům činným v trestním řízení, tak jsme informovali Marii Benešovou. Takže já věřím, že pokud skutečně chce dělat kroky k nápravě, chce, abychom se vrátili mezi demokratické země, kde spravedlnost je pro všechny občany stejná, mají na ní nárok, tak bude muset zasáhnout proti nejvyššímu státnímu zástupci Pavlu Zemanovi, kterého z mě neznámých důvodů chrání někteří politici, jako například pan Hamáček, anebo se vyjadřují někteří na ulici, když slyšíte z těch demonstrací, že se nesmí sahat na Pavla Zemana. Tam mě to spíš evokuje jako zakonzervování stávajícího systému, ano, kde ten pán procesuje skutečně státní zástupce, který může buď vyrobit teda nepravdivý důkaz, anebo zahladit trestný čin pod koberec. A tady bych udělala příklad. Já jsem podávala trestní oznámení na Českou televizi za nepravdivé výroky, které v hlavním vysílání o mě uvedla. No a toto prošlo všemi stupni státních zástupců. Čím výše, tím hůře asi. A nakonec to Pavel Zeman vyhodnotil, že se o trestný čin teda pomluvy nejedná. Ano, klasik. A to mě celkem překvapilo, protože já se domnívám, že veřejnoprávní televize by si neměla dovolit v hlavním vysílání, ve zpravodajském vysílání dát zavádějící nepravdivé informace o komkoliv. A co o vás řekli, jak vás pomluvili? Oni to dělají velmi fikaně, aby to nebylo možné tak úplně dokázat. No tak já jsem to uměla dokázat, takže jsem to dokázala. Nejdřív jsem chtěla, aby se pouze omluvili v tom čase, jak to odvysílali. No a jelikož tu omluvu řešili strašně dlouho, protože mě napsali, že potřebují více času, ať jim právníci vyhodnotí, a nebyli ochotní se pak omluvit, takže jsem byla nucena se bránit a bránila jsem se trestním oznámením, takže je to víc než rok, kdy tento proces probíhal a mě skutečně jako poslední rozhodnutí bylo nejvyššího státního zástupce nebo nejvyššího státního zastupitelství Pavla Zemana a bylo to smeteno ze stolu, tam už se pak nemáte kde odvolat. Ano, ano, to je maximálně řešení k Evropskému soudu a to nevím, jestli možná to. Ale víme, jak dezinformační médium vyrábí hoaxy na tom základě do nás tito aktivisté kolem České televize a kolem neziskového sektoru kopou, jakým my jsme dezinformačním médiem a tady v podstatě se to ukazuje v celé své kráse, i když Česká televize nemá vůbec chuť se omluvit, což my samozřejmě děláme na Svobodném vysílači, pokud se dopustíme nějakého křivého obvinění, ten dotčený člověk, kterého se to týkalo, tak se s námi spojí, upozorní nás, že vlastně je to úplně jinak, než jsme třeba řekli, tak my jako Svobodný vysílač už několikrát jsme se omluvili i v tom vysílacím čase, možná i v lepším, pokud se jednalo o prime time, kde máme velkou poslechovost, tak jsme se omluvili, nemáme s tím problém absolutně, pokud se samozřejmě dokáže, že jsme uvedli zavádějící informaci, takže my jsme to už několikrát provedli. Ale vy jste dostala od prezidenta Miloše Zemana vyznamenání minulý rok, nebo medaily, nebo ne, co to bylo, vyznamenání, ano, že? Ano, vyznamenání. Dostala jsem vyznamenání za zásluhy o stát a jak pan prezident řekl, takže to mimo jiné bylo za boj proti ekonomickému zločinu. Ano, proti, to tady nebudeme ani citovat, to může citovat jedině prezident, to ano. Slovo ekonomickým těm lidem, ale... To nazval ekonomickým zločinem. No, on to nazval jinak, on to nazval ekonomičtí zmrdi, jo, ale to jsem nechtěl přímo říkat. Muži jsou zvyklí, žena promine, ale prý je Marie Benešová koněm Andreje Babiše a právě Miloše Zemana, co si o tom myslíte?
Tak to musí vědět ona, či je kůň. Já si o tom nemyslím nic, protože to nevím. A hodnotit to taky nebudu. Já věřím, že Marie Benešová je svéprávná a že celkem dokáže si prosadit své věci. A v této chvíli tomu věřím, uvidíme, jaké kroky bude dělat. Ještě na ty demonstrace se dovlekly i takové vznešené osvícené osobnosti, které přímo garantují spravedlnost, blaho a rozkvět České republiky, naší země. Ježišmarja, to mě řekněte kdo. No to právě teď k tomu jdu, tam právě se vyskytl třeba OKD Bohuslav Sobotka, Miroslav Kalousek, Marie Němcová a nebo promopro europoslanec, nový europoslanec Alexandr Vondra. Kdo jsou podle vás ti tuneláři a šmejdi, když se tu tak krásně a láskyplně s pravdou a láskou bavíme o těchto demonstracích? Já jsem myslel právě, že proti tunelářům a šmejdům oni demonstrují. Já jsem tady z toho složení zmatená. Já jsem zaznamenala, že na demonstracích byl právě pan Bohuslav Sobotka a no, zaznamenala jsem, že tam byl pan Topolánek. Jo, aspoň, já nevím, jestli tam byl teda. Možná, že to... Topolánek také, na toho jsem zapomněl, ano. Nevím, jestli tam byl, jo, jsem to nějak... Dalíka se sebou nevzal tentokrát, byl tam sám, ale byl víte, tam. Já byl v to stánsku, beru, možná. Že demokracie, oni bojují za demokracii, ano, za to, aby Benešová tam nebyla, aby Babiš nebyl. Benešová ještě vůbec nic neudělala a už ji tam nechtějí. A nikdo se nezabývá s tím, jestli skutečně ten demokratický stát u nás funguje tak, jak má. Já si myslím, že ne. A nemyslím si to jenom já, ale celá řada občanů, kteří se necítí být bezpečně, kteří mají velké zkušenosti s vymahatelností práva a spravedlnosti, která je vlastně pilířem demokracie a vytváří určité prostředí. A když to vezmete, tak nekřičí za to, vyrovnejme se s polistopadovými zlodějinami, protože ne každá privatizace proběhla čistě, co si budeme vykládat. Vezmeme třeba takovou privatizaci Mototechny České Budějovice, kde pan Prinz bojuje už, já nevím, možná 12-15 let za spravedlivý proces v této oblasti, není schopen se domoci práva a spravedlnosti a je to do jisté míry až výsměchem pro lidi, kteří se snaží, aby ta spravedlnost skutečně u nás byla pro všechny občany stejná. Takže máme fatální dopady po roce 90 z různých privatizací, kde to nebyla privatizace, ale zlodějna. Tím se nikdo z těch lidí tam nezabývá. Takový folklor nebo taková je vykradené Ostravsko, myslím tím OKD. Tam se pan Bakala postavil vlastně jako štít do tohoto do této privatizace nebo tuto privatizaci OKD je štítem pro všechny, ale já tam vidím ještě něco jiného, neberu morální vlastnosti pana Bakaly, to je jiná věc, ale politici mu na zlatém podnose vnutili část OKD, vnutili mu majetek, který teda byl obrovský a vnutili mi ho za nějakých podmínek. Jenom blázen by do toho nešel. Tito, nebo blázen, prostě člověk s takovou morálkou, jako je pan Bakala, do toho šel. Tak. Když vezmete státní úředníci, kteří kolem toho byli, dobře, ti byli sticha a měli klapky. Justice, orgány činné v trestním řízení, všichni mlčí, tleskají a nic se neděje. Nic se neděje s těma, kteří tento lup panu Bakalovi umožnili. A tito lidé pak s úsměvem chodí demonstrovat, aby byla vymahatelnost, aby byla u nás demokracie a aby se tato demokracie udržela. O jaké demokracii mluví? O těch zlodějnách, které nesmí být odhaleny, proto tam potřebujeme stávající systém, který to kryje. To jsou věci, právě ten štít, možná aby zaštítili pana Bakalu i pan Koláček a pan Otava, jeho manažeři právě, k tomu, aby se pan Bakala mohl ukrýt za tu firmu, která to potom následně z Kypru koupila, ten podíl OKD. Ale když se tu bavíme o
Vymáhání práva a spravedlnosti, to jsou takové vzletné fráze, něco jako boj proti exekucím, boj proti korupci. Rozumíme, politici si tato hesla dávají už jako moto pro svoje kampaně, jak si už tak nějak ze zvyku, kdyby to tam neměli napsané totiž, tak by si lidé třeba mohli začít myslet, že ta korupce probíhá přímo u nich, zatímco když politici bojují proti korupci, tak jenom u těch druhých v opozici, u nich se přece ta korupce nikdy nemůže stát, to dá přece rozum. A nikdo od nich už ani pořádně nečeká, že s tím začnou něco dělat. Vy za zlepšení vymahatelnosti práva a spravedlnosti bojujete také, je to jedním ze základních pilířů, který propojuje vůbec smysl existence institutu Aleny Vitáskové. Co se vám tady podařilo zlepšit v tomto ohledu? My se potom dostaneme ještě k tomu dopisu, který jste adresovala Andreji Babišovi, které jsme se tu bavili vlastně při našem minulém rozhovoru v rámci vymahatelnosti exekucí nebo dluhů. Nebo pardon, to vymáhají ti politici, někteří politici a jejich kámoši. Vy vymáháte právo a spravedlnost, ve vašem případě je to trošku něco jiného. Ale v České republice víte, jaké konkrétní věci, abychom si to nepovídali tak nějak jako u kafíčka, ale dá se s tím vůbec pohnout, s tímto systémem v rámci institutu, v rámci jednotlivce? V rámci institutu a jednotlivce se s tím pohnout samozřejmě nedá, protože je to záležitost politická zákonu a přijatých opatření. Nicméně, pokud budou zákony stále tvořeny pro tuneláře a šmejdy, ne pro ochranu občanů, tak budeme pořád na stejném místě. Já jsem přesvědčena, že institut se snaží pojmenovat problém a předat ho politikům k tomu, aby ten problém řešil. To znamená v rámci změny novel zákonu. Nicméně pan Babiš, co se týkalo hlasu lidu, volajícího po spravedlnosti a právu, kde jsme těch 5 bodů uvedli, co bychom požadovali v legislativě upravit, tak se k tomu vyjádřil, že není vůbec třeba nic dělat, protože je všechno správně nastaveno. No vidíte, tak co řešíte vůbec? Je všechno správně, takže, všechno takže pořádku. Já pak nechápu, jak může premiér sdělit, že se tu dá objednat trestní stíhání, že se dá objednat, nebo že se dá zavřít na objednávku, tak prostě já tomu nerozumím. A tento premiér to sdělí, a pak všechno nechá tak a řekne, že je všechno v pořádku. Tak co to máme žít jako občané v zemi, kde vás mohou zavřít, protože jste se někomu nelíbil, a nebo že vás mohou stíhat 10 let, protože někomu zavazíte na nějaké šachovnici. Ano. Prostě to není normální. A premiér, který... A teď se budu bavit zcela otevřeně. Andrej Babiš je oligarcha, který postavil svůj biznis na dotacích. Dotace jsou pro mě pijavici na veřejných financích. Já si myslím, že oligarcha, to je zvláštní druh podnikání těch oligarchů, tu je pochopitelně víc v České republice, ale nejsou premiérem, nejsou ministři. A oligarcha manažeři státu. Oligarcha nemůže přece mít zájem o tom, aby podnikatelé a občané tu měli nějaké pravidla a byli chráněni a měli vytvořený prostor, který bude skutečně demokratický. To nemůže být zájem oligarchy. Oligarcha je predátor. Ano. A predátor nemá ve funkci premiéra co dělat. To je můj názor. A není jenom můj. Já jezdím po besedách, já to od těch lidí slyším. Ono v rámci toho predátorství jeho, tak bychom mohli demonstrovat na Václavské náměstí, ale jak si potrhnout tu skutečnost, že tito predátoři nedodržují žádná pravidla, tak to bylo takové symbolické v rámci České televize. Jestli jste sledovala tu předvolební debatu, tak oni instruovali všechny hosty, že si nesmí přinést žádné reklamní letáky anebo reklamní předměty, cokoliv. A on tam na konci, Andrej Babiš, vytáhl ten velký plakát, který tam ukázal. A paní Vitovská, myslím, že tam byla, figurovala ho, a tak ho sjela na 3 doby a možná na 2 doby, anebo na dobu 1, to nevím, že opravdu všem řekli bezpodmínečně, že si nesmí nějakým způsobem prezentovat své reklamní letáky, plakáty nebo cokoliv. On jediný to porušil, jo? Takže ono v podstatě to byla taková symbolika, která do určité míry ukazuje, že tito lidé opravdu nebudou dodržovat žádná pravidla. Tak nebudou, oni je skutečně nedodržují, oni nemusí dodržovat, navíc ve funkci ještě nejvyšší výkonen, což je premiér. Podívejte, jeho vláda
se mohla poučit z chyb předcházejících vlád. Jo? To neudělala. A já vám dám příklad. Příkladem jsou obnovitelné zdroje. Ty šílené dotace, které byly nastaveny před 10 lety do solárních elektráren, tak tyto dotace, prostě to se vymklo kontrole, celý tento projekt. Pan Babiš to ví, stejně jako to ví občané, stejně jako to ví všichni. Pan Babiš a jeho vláda pak dosadí na energetický regulační úřad do rady osoby, které se podílely právě na tomto nastavení těch výkupních cen a na tady tomto boomu. On je tam dosadí znovu. A víte, co udělal? Tichosti pod... Já nevím, v tichosti jeho vláda připravila, schválila, proběhlo a probíhá podporu pro biometan. To je to, co se podařilo zastavit, protože tato podpora skutečně bude financována z veřejných financí v rozsahu 1 miliardu korun, nehovořím o jedné, o miliard, desítek miliard korun. Bude to likvidovat životní prostředí a přinese to prospěch pár jedincům. A tak můžu celý výčet jeho kroku, kdy si můžeme říct, ano, poučil se z minula, tady se udělala chyba, já beru, že se chyba může udělat, ale on ji dělá vědomě, tu chybu. Ano, a to je katastrofa pro české občany. A lidé ho volili právě proto, že všichni kradnou, ti před ním všichni kradnou, teď už se krásně bude, vidíme, že se tam znovu dostávají ti lidé. Podívejte, já nemám nic proti panu Babišovi jako podnikateli. Jako oligarcha, prostě ať si tam podniká bez dotací, protože to mě skutečně nedělá dobře dotace, já vidím Fialově. Nicméně pan Babiš mě skutečně nemůže opít rohlíkem a koupit za koblihu, mě ne. Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové, je hostem u nás na Svobodném vysílači. My jsme probrali věci kolem Andreje Babiše, kolem demonstrací, kolem Marie Benešové a příště, nebo respektive příště po písničce se podíváme třeba i na 12% zdvednutí cen elektřiny, teplárny, protože třeba i zmíněný Mirek Topolánek, se stal předsedou nebo šéfem Asociace tepláren v České republice. Ale to je jenom taková, řekněme, reminiscence co do minulosti nebo s takovým krátkým stručným pohledem do minulosti, ale my se vypravíme právě do současnosti. A současnost je právě třeba řešit, protože my se musíme starat o to, co se kolem nás děje teď, nikoli se stále ohlížet do minulosti. V tom smyslu, abychom se nepoučili samozřejmě z chyb, to je velmi důležité, naopak pohlížet do minulosti, abychom se poučili z chyb, ale právě proto, abychom řešili aktuální věci. A k těm se právě vypravíme po písničce. Svobodný vysílač je vaším společníkem. Od mikrofonová zdraví Vítek plus Alenou Vitáskovou. Pokračujeme po písničce. Hezký večer. Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové, je hostem u nás na Svobodném vysílači stále. My zdravíme vás všechny, kteří jste vydrželi až do tohoto úseku našeho rozhovoru, který spolu vedeme nyní s Alenou Vitáskovou. A my jsme komentovali evropské volby, my jsme se podívali na demonstrace na Václavském náměstí, na Marii Benešovou a komentovali jsme i další věci, co se týče záležitostí ve vztahu tedy k teplárnám. A možná k tomu se vypravíme teď, protože my se podíváme na energetiku. Minule jsme tady řešili totiž u našeho rozhovoru 12% dražší cenu za výslednou elektřinu. Podařilo se vám více zatlačit na naše zákonodárce, kteří se na to prostě vykašlali a domnívají se, že plebejský lid bude sice remcat proti vrchnosti, sepisovat nějaké papíry, petice, ale oni si zvyknou. Oni sice budou remcat, ale budou platit, jako v té pohádce. Budou remcat, ale budou platit. Tak, zvykla jste si i vy? Na to, že mají tento názor, že budeme remcat a budeme platit a názor vlády. Jo? Takže já jsem si na to nezvykla a nezvyknu, protože budu neustále požadovat, aby vláda se dívala na to, co národ trápí a nebyla zahleděna pouze do sebe a svých nějakých problémů. Co se týká ceny energii, tak skutečně se vláda k tomu nepostavila nijak a jediní, kteří se k tomu postavili a snaží se to řešit, jsou poslanci SPD a Tomio Okamura. Takže uvidíme, jestli se nějaký krok v této oblasti udá a jestli se nám podaří pomocí ústavní stížnosti, kterou by měli tito poslanci podávat, dosáhnout alespoň částečného snížení cen energii. Ale myslím si, že vládě v této chvíli je jedno.
Já jsem kdysi zaznamenal statistiku, která pravila, že fabriky a továrny spotřebovávají stále více energie, nezávisle na tom jejím zdražení, čímž stoupnou i ceny samozřejmě výrobků a tak dále, jsme se tady o tom bavili. Zatímco české domácnosti ještě více elektřinou šetří, takže ten, kdo je byt, jsou vlastně české domácnosti, a to dokonce dvakrát, protože jednak musíme šetřit ještě více s elektřinou a ještě nám ty korporace nasolí vyšší cenu za výrobky, protože musí cvakat více peněz za dražší energii. Postihujete i nějak tuto kapitolu třeba? V této oblasti jsme se neangažovali, protože to, co platí domácnosti jako povinnou platbu, tak tam je ta ústavní stížnost, ale pak je tu ještě povinná platba na takzvané jističe, která se připravuje a kde se tato cena, tento poplatek zvyšuje, a je pravda, že domácnosti ten plíživý růst cen energií poznají v průběhu letošního a příštího roku, jak budou mít vyúčtování, protože tam to zvýšení může činit u těch domácností 30-40% vyšší cena energie, podle toho taky, jak mají uzavřenou smlouvu. Ale každopádně cena energie je ten základ pro cenu všeho, protože se promítá všude a tím pádem se roztáčí inflační spirála, která skutečně české domácnosti bude v následujících měsících silně postihovat. Takže zvýšení důchodu o 1000 korun a další zvýšení, které se připravuje, tak do jisté míry zaplať pánbu za to, že nenecháme důchodce zcela živořit. Ale v podstatě zvýšení nebude, bude to jenom vyrovnání. Ale v podstatě si myslím, že právě ten nárůst inflace a cen vyrovná de facto to zvýšení důchodu, takže tu se nemáme zase moc korčím chlubit. Co třeba zvyšování platů, kdy státní zaměstnanci, to znamená úřední šimlové, byrokraté, administrativní pracovníci, úhrnem tedy drábové, státní drábové, jsou vykrmovaní státem proto, aby mohli lidi čím více a čím dále více buzerovat. Jsou rok od roku více stále řádově o desítky procent zvyšování. Zatímto třeba zaměstnancům tepláren, například Veolia Energie, máme informace od našich posluchačů, se zvyšují od těch řadových zaměstnanců, se platy zvyšují o jednotky procent a ještě jejich výrobci tabulek, takzvaní výrobce tabulek, protože oni musí zaměstnat hodně úředníků, možná ještě více než ten samotný řadový pracovník. Na jednoho řadového pracovníka jsou snad dva úředníci, kde si jsem zaznamenal, oni ho musí asi velmi hlídat a musí ty tabulky pořádně vyrábět, tak aby jich bylo dostatek těch tabulek. I když všechno je automatizované, že je robotizované v rámci počítačových systémů, tak pořád musí být ti tabulkáři, kteří jsou zaměstnanci byrokraté v rámci té celé energetické mašinérie. Tak ti výrobci tabulek provádějí takové fígle třeba, že vezmou 30% ze 13 platů a o tuto částku navýší platy základní. Takže to opticky vypadá, jako by platy rostly, ale ve skutečnosti se jenom přehazují ty peníze z jednoho chlívečku do druhého. A to nehovořím o celodenních, respektive trojsměnných provozech, ranní, odpolední, noční. Ti lidé mají rozhozený kompletní biorytmus, spánkový režim, deficit, to ovlivňuje jejich osobní život, rodinný život a tak dále, ale elektřina stále dražuje a ani ti samotní vlastně řadoví pracovníci energetických závodů, firem z toho nic nemají. To je naprosto tristní. Vy jste toho teď řekl tak strašně moc, že já se pokusím vyjádřit k jednotlivým částem. Mm-hmm. No. Tak, státní správa se rozvíjí, nebo je nabubřela, je zhruba, jestli se nepletu, o 50 tisíc úředníků víc, než bylo před pár lety. No. Za vlády Andreje Babiše narostl tento aparát. Pro státní úředníky a zaměstnance státu, kteří jsou placeni ze státního rozpočtu, se neustále požaduje navýšení mest. 5%, 10%, 15%. Prostě ty nůžky se rozevírají. Státní zaměstnanci a mají platy ze státního rozpočtu. Do toho státního rozpočtu vlastně přispívají
z té druhé strany ti, kteří mají tu výrobní činnost, kteří vytvářejí ty hodnoty a na základě daní odvádějí prostě ty finanční prostředky, ze kterých pak ten stát, ten aparát vlastně financuje. Živí ty pijavice. No, my je potřebujeme. Nepotřebujeme je možná v takovém rozsahu, ale potřebujeme, protože někdo ten stát spravovat musí, ano, ale měl by být spravován skutečně velmi úsporně. Úsporně a s pokorou, úsporně. Ne? Ti drábové, kteří přijdou k nám a řeknou, vy protože, musíte. Protože pak se musíme na to dívat, že ta soukromá sféra není schopna ty platy tak rychle vyrovnávat a ty nůžky se rozevírají. A teď, co vidím za problém? Je to něco, nějaká obdoba Řecka před pár lety. Zde se politici snažili taky tu státní správu, ty státní zaměstnance financovat takovým způsobem, aby prostě chválili tu politickou strukturu, tu reprezentaci. A dospělo to až tak daleko, že prostě Řecko bylo před bankrotem, bylo před problémy, které museli řešit velmi striktně. U nás je to obdobné. Já mám pocit, že prostě stávající politická moc, vládní koalice, už za Sobotky a i nyní za Babiše se snaží vlastně do jisté míry skorumpovat tuto část občanů, aby získala větší počet voličů. Na druhé straně ta soukromá sféra, tu soukromou sféru vidím podnikatele, ne oligarchy, to oligarcha je něco jiného, to je predátor tady v tomto rybníku. Ale na té druhé straně té podnikatelské sféry vidím, nebo té soukromé sféry vidím podnikatele a zaměstnance. A ti nejsou schopni těm svým zaměstnancům dát platy takové, jako jsou v Německu. Protože ta firma by přestala existovat úplně. U nás jsou třetinové platy, než jsou v Německu. Jo? Teď, kdyby to chtěli udělat, já vám dám příklad plynárenství, protože ho trošku znám. Takže tam jsou třeba ceny pro ty firmičky, jo, které dělají stavebně montážní činnost, tak ty ceny jsou nastavené ze strany Innogy RV, prostě tady těchto firm, tak pro ty firmy, že se automaticky URS, to jsou takové ceníky, které říkají montážní práce, jak by mohly být ohodnoceny a stavební práce. A tam musíte jít o 30-40% dolů z URSu, z toho ceníku. Jinak nemáte šanci vůbec uspět, tam děláte teda skoro za holou nulu. Ano? A tak to je postavený systém ve všech oblastech. A jestli se tu má rozevírat nůžky mezi státními nebo tou veřejnou správou a státními zaměstnanci a mezi těma to podnikateli a jejich zaměstnanci, to je prostě krok před krachem. To není možné udržet. Protože oni nejsou schopni doplňovat ten státní rozpočet, tak se bude na daních prostě stále snižovat a stále se budou zvyšovat daně a budou se vlastně vyčerpávat ti, kteří vyrábějí ty hodnoty. Ano. To je cesta do pekel. Když tu pozorujeme právě, jak se v odvětví energetických firm, o kterých jsme se tu bavili, rozevírají ty nůžky mezi řadovými zaměstnanci, například tam manažery nebo revizory. Například ještě v 90. letech, to mi zrovna psal jeden posluchač, že v 90. letech mu několik lidí říkalo, že když oni prali, hodím nějakou cifru, dejme tomu 10 tisíc, tak jejich lokální manažer nebo revizor pral 11 tisíc. Jo, prostě bylo to stále o těch 5%. Zatímco dnes mají 25 tisíc, ale jejich přímý nadřízený manažer nebo revizor bere už 60 tisíc. Proč? Protože se stále uplatňoval ten vzorec zvyšování platů o 5% všem platovým skupinám. Nefungovala tam žádná progresivita. Takže ti, co měli málo, mají dnes ještě méně a ti, co měli dost, tak mají dnes ještě více. A to samozřejmě platí pro všechny podobné firmy, korporace, fabriky, továrny. Jak se na to díváte vlastně? Je to úplně tak, ten systém, který bychom asi nechtěli, že? Tak
podívejte, to máte zase dva úhly pohledu. Ten jeden je rovnostářství, že máme téměř všichni stejně a je tam rozdíl toho platu, já nevím, 500 mezi těma různými stupni, jak dovednosti, tak zodpovědnosti. Ne, to jsou právě takové ty komunistické hlášky, to jsem tady právě nechtěl říct, no, jo? Já říkám, aby se ty platy nezvyšovaly těch řadových na úkor těch manažerů. Já budu pokračovat dál, čili rovnostářství. To nechceme, jo? Chceme, aby byl každý odměňovaný nějak podle schopnosti, podle práce, kterou odvádí a tak dále a tak dále. A já vezmu příklad ve Švýcarsku. Samozřejmě dejme mimo majitele, jo, akcionáře těch firm. Tam to je jiný level zisk a prostě, ale mzdy, ano. Takže tam ten manažer a ten řádový pracovník, tam je rozdíl toho platu, dejme tomu trojnásobek, ano, ne tisícinásobek, jak u nás, nebo desetitisícinásobek, protože si uvědomují, že ta firma potřebuje i tu uklízečku. Ano. Že ta firma potřebuje toho udržbáře, že ta firma potřebuje toho montéra, toho inženýra, vývojáře, že prostě potřebuje všechny ty lidi, protože ten proces vyžaduje, aby na něm byli zúčastněni všichni, že se to samo neudělá. A aby kvalitně pracovali, aby to nefušovali. Aby kvalitně pracovali. A ty prachy. A musí prostě ten systém je takto postavený. Takže tam ten nejníže postavený pracovník, který je na úrovni, dejme tomu, nějakého udržbáře, má třeba jenom třetinu platu než ten nejvýše postavený manažer. Ano. A to já považuji za spravedlivé v tom, že ten člověk, když pracuje, tak si něco vydělá, co mu umožní jeho pohodlný život. Že pro ně není výhodnější, aby zůstal doma na nějaké podpoře a nebo nějakých dávkách, protože ta mzda je pro něj zajímavá. Pak se nemůžeme divit, že máme nedostatek pracovníků na těch řemeslných pozicích. Nemůžeme se divit, že máme nedostatek pracovníků na středním managementu, že nemáme kuchaře, že nemáme svářeče, protože ta odměna za tu práci je tak nízká, že ti lidé ztrácí motivaci. A ona je tak nízká, protože to tu bylo vytvořeno, že budeme levná pracovní síla pro ten západ. Ale to byl špatný předpoklad, to bylo úplně špatně postaveno. My jsme tu zlikvidovali střední stav ve společnosti. Střední stav každý v každé společnosti tvoří bohatství dané země a my jsme to zlikvidovali. To bychom třeba mohli probrat i někdy příště, pokud dostaneme třeba podněty od vás, milí posluchači, kteří pracujete v těchto odvětvích a v těchto sektorech. Tak nám napište třeba, jaké jsou vaše platy. Nemusíte samozřejmě uvádět vaše jméno, abychom to potom nebudeme samozřejmě prezentovat, vaše plné jméno a kolik bere Franta Novák. To samozřejmě my nebudeme říkat. Jo. To jsou věci, které se neříkají. Ale samozřejmě budeme ctít vaše soukromí, ale třeba jakým způsobem třeba pracujete vy v tomto odvětví a jak se to děje u vás, protože to jsou věci, které běžného člověka trápí a s kterými se potýká dnes a denně a vidí to jako velmi, velmi velkou nespravedlnost v tom jeho životě, kdy potom pozorujeme, že právě ta naše profese je jaksi podřadnější jenom čistě z toho titulu, že bereme málo a stejná profese na západě třeba bere právě jenom ty třetinové mzdy v poměru tedy k tomu top managementu dané firmy. Ale pojďme se ještě podívat dále, protože už přece jenom nemáme tolik času. Pojďme na další téma. Co je pro člověka nejcennější? Taková anketa, ale mnozí z nás by asi odpověděli nikoli prachy, auta, televizor, exotická dovolená a tak dále, a nebo drahý mobil, ale zdraví. Každý z nás si přeje, aby on i jeho blízcí byli zdraví, což se ale ne vždy daří. Ovšem u nás v České republice se i v nemocnicích rozmáhá takový nešvar alternativního léčitelství lidí, vysvětlím, z východní Evropy. Na východě to přece jen mají takové všelijaké, oni jsou srdeční, kontaktní, přejí si hodně zdraví a mají větší výdrž. Přece jenom ta politická situace tam ty lidi motivuje k tomu, aby leco zkousli, leco vydrželi, protože ne vždy mají tak komfortní péči, na kterou jsme zvyklí
jinými právě třeba tady u nás, ale aspoň prozatím, ale to se mění, protože tito lidé migrují k nám, ale chybí jim takový detail, jako jsou papíry, jako je aprobace. Pro někoho třeba možná takový opravdu detail pro jejich profesi, a tak nás alternativně poplácají po ramenou se slovy to přejde. No a když si to budeme hodně přát, tak nás to opravdu přejde. A možná nás přejde i úsměv, se kterým komentujeme toto téma. A úsměv nás přijde v okamžiku, kdy vstoupíme do takové nemocnice, kde se setkáme s lidmi, kterým ne vždy úplně všechno rozumíme, s lidmi, kteří nejsou z České republiky, a s lidmi právě, kteří nemají tu aprobaci, tu kvalifikaci. Jsou to často medici. A to je takový placebo efekt, který ale ne vždy funguje. Lékařům ze zahraničí bez aprobace je v České republice stále víc a víc. Nejsou to ale lékaři, jak jsem zmínil, jsou to medici. Je ten stav, paní Aleno, tak vážný dnes? V roce 2019 ve vztahu tedy k České komoře, zdravotnické komoře, nikoli advokátní, která už v roce 2016 informovala, že je podstav českých zdravotníků. Víte, dokud nemáte zdravotní problémy, tak to klišé, když se přeje k narozeninám, k svátku nebo k čemukoliv a říká se hlavně zdraví, tak se to považuje jako součást nějakého přání, že to tam musí být, to hlavně zdraví. Když vás to zdraví přece jenom začne zlobit, tak si začne uvědomovat, že to není klišé, ale že to je to zásadní, co člověk potřebuje k životu, k spokojenému životu. A já jsem se dostala k informacím, které mě vedly jako institut k tomu, že jsem se začala o oblast zdravotnictví zajímat víc než dříve. A těch podnětů bylo několik. Občané mě vykládali své příběhy, jak se nemohou domluvit s lékařem, protože nerozumí česky, jak byli poškozeni zdravotně, či nebyli. A lékařská komora, jak bojuje za lepší situaci v nemocnicích, ve zdravotnických zařízeních. A pak jsem zaslechla mimo jiné teda ve veřejnoprávním rozhlase, rádiu, že skutečně ta situace v nemocnicích je problém, že tento problém se vidí v tom, že lékaři, kteří k nám přicházejí mimo Evropské unii, takže musí splňovat nějaké podmínky, ty podmínky se nesplňují, dokonce se k tomu vyjadřoval náměstek ministra zdravotnictví, že kdyby mělo se všechno dodržovat, tak by museli ty nemocnice zavřít. No a nicméně to mě vedlo k tomu, že jsem se dotázala premiéra, protože jsem chystala trestní oznámení na to, že se nedodržují vlastně zákony v nemocnicích a na zdravotních pojišťovnách, tak jsem chtěla znát názor pana premiéra Babiše, tak jsem mu tu informaci předala písemně a žádala jsem ho o stanovisko, co s tím jako můžeme dělat. No, jak dlouho trvalo panu predátorovi, než se k tomu vyjádřil? Ne, to musím zase pochválit, protože pan premiér na impulzy nebo požadavky nebo stanoviska institutu, za náma je vždycky celá řada občanů, včetně mladých lékařů například, tak reaguje pružně. Reaguje pružně v nějakých těch mezích, těch dnů, já nevím, 30 nebo nějakých těch, v tom období skutečně odpovídá fundovaně. Já si myslím, že jako premiér fundovaně, že má podklady tak, aby mohl fundovaně odpovědět. No a mě jeho odpověď silně překvapila. A překvapila mě v tom, že všichni ti, kteří to chodí vykládat, tak vlastně by neměli mít pravdu. Protože z toho jeho dopisu vyplynulo, že tady je všechno v pořádku, že jsou dodržovány zákony, že nejsou porušovány vyhlášky, že to skutečně není tak, jak jsem ho informovala, což mě potěšilo, protože když vás ujistí, že u nás zdravotnictví je skutečně zajišťováno v souladu s ústavou a zákony tak, aby se občané nemuseli obávat o své zdraví, že tu zdravotní péči skutečně dostanou v té kvalitě, tak vás to potěší. Nicméně jsem si říkala, no tak důvěřuji, ale prověřuji, tak kdo mě vlastně lže jako institutu?
Je to veřejnoprávní rádio, jsou to komory, jsou to občané. Jo, tak prostě jsem se teď pustila, teda nemyslím, že budu vyšetřovatelem, to ne, to pak bude někdo jiný. Ale mám teď připravené dotazy na lékařské komory, budu chtít vědět, jestli skutečně, tak jak mě byla tato odpověď předložena, jestli je to v souladu, pak se tím dál nemusím zabývat, protože se potvrdí, že rádio nezdělilo pravdu občanům, což by mě měli teď vysvětlit, proč takto občany informují negativně, a samozřejmě budu ráda, když se k tomuto tématu vrátíte, protože já jsem ten dopis od pana premiéra dostala včera, v pondělí jsem si ho vyzvedla a teď se tím vlastně zabývám, takže budu jednat jak s jednotlivými komorami, protože těch komor máme praktických lékařů, máme zubních, máme všeobecnou, máme lékařskou komoru s panem Koupkem, takže budu zjišťovat teď, jak to vlastně s tím zdravotnictvím je, jestli se nedělá větší problém, než skutečně je. Já se obávám, že zákon porušován je podle těch informací, co mám, a jestli tomu tak je, tak budu nucena podat trestní oznámení. Tak Andrej Babiš asi ještě nebyl dosud nemocný, a pokud byl nemocný, tak samozřejmě myslím, že ten jeho servis tak hladový si té bude věří, jak se říká, to znamená, že i ta nemocniční strava, kterou on tam možná požíval, tak byla kvalitnější a i třeba měl nějakou samotku nebo nějaký pokoj, který prostě měl veškerý komfort k dispozici, takže si myslím, že to zdravotnictví v jeho případě opravdu žádná práva neporušuje. To je samozřejmě otázka, zdá se to tak děje i u ostatních lidí, možná právě on ty kontakty nemá. Vítku, já si nemůžu osobně stěžovat také, jo? Protože já tu péči, to, co potřebuju, tak skutečně jsem přesvědčena, že ji zajištěnou mám, ale já se dívám na těch 10 milionů lidí. Ano. Já se dívám na systém, na informace, které dostávám, a chci vědět, jestli to skutečně tak je, jak se uvádí. Já jsem četla takový zajímavý krátký rozhovor nebo stanovisko paní Brožové, herečky, která dostala nějaký zánět prostě nervů v zubu přes víkend a tu její strastiplnou cestu za zubařem a za to, aby byla nějak ošetřena, protože asi všichni víme, jak bolí zub, no tak to vám jdou oči z důlku. Pak vidíte, že ani paní Brožová, kterou asi všichni znají, pokud ji potkají, tak se nedostane k té péči tak, jak by měla být zaručena. Takže já se tomu skutečně budu věnovat, protože se to týká všech 10 milionů občanů. My také dostáváme do reakce různé podněty od našich posluchačů, že úplně vůbec není výjimkou, že třeba i na Bulovce, na pražské Bulovce se čeká 6 až 8 hodin na pohotovosti. Třeba vím to od pana primáře, pana Koskuby. Taky bývalý, mimochodem bývalý sociální demokrat, který odešel z této strany, podobně třeba jako Marie Benešová. A ten nám právě tady říkal, že není výjimkou, že se na pohotovosti čeká 6 až 8 hodin, pro boha, protože to je opravdu tristní, a ty informace máme i my, že tak toto probíhá, to znamená, že to zdravotnictví asi není v tak úplně dobré kondici, ale nevím, do jaké míry to může řešit ministr zdravotnictví, anebo třeba jeho náměstci, anebo právě ředitele těch nemocnic. Podívejte, to je systém. Protože těch lidí víc není. No dobře, ale ten systém nastavili politici. Přece není možné, aby jedna zdravotní sestra byla na 30 ležáků. Na interně. Jo, to přece není možné, tak já se musím zase rozčilit, jo. Není možné, aby lékaři museli odsloužit 300 hodin a padělali se smlouvy, aby splnili zákoník práce. To přece není možné. A pak jsou tu dotace v miliardách korun třeba na pitomý biometan. Ty peníze v podstatě se přelévají, jsou, nikde nejsou, tam, kde by měly být, tam ne, nejsou. Ty peníze se přelévají do kapes jedinců, kteří je spotřebovávají pro vlastní spotřebu, a ty peníze by měly sloužit veřejnému sektoru, jako je třeba zdravotnictví, školství, bezpečnost, policie. Přesně tak. No. Jenomže to bohužel nesype, jak je takový ten pravicový názor, že státní správa a ty segmenty hospodářství v rámci ty, které spadají pod stát, jako je třeba i Česká pošta a tak dále, takže by se měly privatizovat.
dělat právě proto, aby to vydělávalo. Že jsou prostě jaksi rezorty, které nemají v popisu práce, aby Vítku, vydělávali. Zdravotnictví Vítku, se nemůže vydělávat. Vítku, poštou jste mě zase nabudil. Já už jsem myslela, že máte nízký tlak, tak si ho zvýšíte trošku. Že se sklidním, ale s poštou jste mě znovu nabudil, protože pošta to je tristní věc. Lukrativní věci byly vybrány z činnosti pošty a byly dány do soukromých rukou. Proč? Proč? Jako jsou třeba balíky například. Jo, proč ty lukrativní věci se vyjmuly? Teď přijdete na poštu, pokud máte štěstí, že je tam nějaký ten pořadník, že se aspoň díváte na to číslo, kdy vás vyvolají. Či jedno okénko ze čtyř třeba. Je to psychicky jako dobré, ale čtyři okýnka, nebo já nevím, znám pošty, kde bývalo šest okýnek a skutečně dneska tam jsou dvě a z toho ty další jsou nějaké blbosti, tam prodávají nějaké hračky, pak tam prodávají něco jiného, prostě z toho udělali vetešnictví a ne poštu. Pak je skutečně tristní, jak v obcích, kde je méně obyvatel, jak ruší tyto pošty a teď tam to dávají do nějakých těch, že tam je pošta vedle prodeje, já nevím, novin a párku a já nevím, nějaký smíšená služba, no prostě kde to jsme, kam jsme to dospěli. Tak může kdo třeba důchodce, který přijde a bude mít důchod na poště, vyzvedne si důchod, tak si potom může koupit párek a třeba nějakou hračku, aby mu nebylo tak smutno z toho, jak ten stát příliš nezvyšuje ten důchod. Já jsem to teď přehnala, ale oni to dávají jako do franchisy nějaké tu činnost pošty v těch menších obcích, což si myslím, že je špatně, chápu na jedné straně, že to stojí všechno peníze, ale když ty lukrativní věci z toho vyjmu, no tak pak se dostávám tady do této situace. Já jsem dokonce slyšela, že pošťáci mají GPSky, aby se vědělo, jak běhají teda po těch ulicích. No tak já nevím, no prostě ten systém se celý hroutí a dostáváme se do nějaké anarchie, která nemůže skončit dobře. Občánci se budou buzerovat. No možná bychom se mohli třeba dostat i na České dráhy, kde také byly vybrané lukrativní spoje Praha-Ostrava soukromým společnostem a Českým dráhám zůstanou ty kotěhůlky, do kterých musí ty motoráčky stále jezdit prodělečné. Oni říkali právě, že do těch vesnicí, opravdu malých vesnicí, ty motoráčky, které tam jezdí, tak by se vyplatilo a bylo i levnější pro těch 10-15 lidí, kteří tam jezdí, tak udělat, vypravit taxíka pro každého zvlášť. A prý by to vyšlo i laciněji než tyto motoráčky. A právě ty lukrativní spoje odebírají peníze, proto jsou třeba České dráhy i v rámci Inkarty tak drahé, protože přece jenom nepokryjí ty základní záležitosti, které by měly pokrýt. To je úplně stejné jako s poštou. Je to samozřejmě, že je to stejné, ale na druhé straně, kdyby ten management Českých dráh byl skutečně odborně na výši, což ne vždycky bylo. Ano, bylo období, kdy tam skutečně byli odborníci, tak by skutečně České dráhy vypadaly jak mnohdy ty soukromé spoje, protože jezdívám, teda vy jste řekl Ostrava a Praha, jezdívám. Já jsem to schválně vybral, ten spoj. Jezdívám jinými spoji než Pendolinem a jsem velmi spokojená se službami, které tam jsou provozovány, ale myslím si, že je to skutečně záležitost řízení každé firmy a je jedno, jestli je státní nebo soukromá, je to o těch, kteří jsou zodpovědní jako management za tuto firmu. Dostáváme se k poslednímu dnešnímu tématu. Vy jste také podali jako institut Aleny Vitáskové trestní oznámení na exministra spravedlnosti Roberta Pelikána na základě výroku ústavního soudu, kdy se dopustil protiprávního vydání Evgenie Nikulina do Spojených států amerických. Jak to probíhá? Bylo už v této věci něco podniknuté víc, než že jenom s velkou pompou oznámení leží kde si na stole a v kanceláři přemýšlejí na tom ministerstvu, jestli jim zbývá v rozpočtu ještě pár stovek na nákup toaletního papíru, anebo v případě nouze, aby použili toto trestní oznámení. Jak to probíhá u nich? Podívejte, institut se skutečně zastává těch, kteří už nejsou schopni se sami bránit. To, že ministr spravedlnosti, teda ta ikona spravedlnosti v každém státě,
se dopustil tohoto, já se stále domnívám, že porušení zákona, když to uznal i ústavní soud, že porušil zákon, jestli udělá on tady takovouto fatální chybu, tak by se měl potrestat. Přece není možné, aby to tomu, který káže o spravedlnosti, dělal tyto zásadní nezákonné kroky. Takže jsme byli povinni se k tomu postavit a podali jsme trestní oznámení. Byla jsem překvapena, celkem v nějakých intencích se to trestní oznámení dostalo z nejvyššího státního zastupitelství, protože jsme to podali mimo jiné i tam, aby pan nejvyšší státní zástupce věděl, že se tu takové věci dějí, protože jsem nepředpokládala, že výrok nebo stanovisko ústavního soudu, že byl porušen zákon, že vzbudí některého státního zástupce, aby zahájil kroky v trestním řízení, což jsem očekávala, že by se mělo stát. Jelikož jsem se obávám, že se nestalo, tak jsem informovala nejvyšší státní zastupitelství, ti to předali pochopitelně, protože to nemohou šetřit sami, vrchnímu státnímu zastupitelství do Prahy, toto samozřejmě taky nemůže řešit samo, takže to předali na příslušné městské státní zastupitelství. Byla jsem vyrozuměna také včera o této věci, takže očekávám, že se skutečně začne šetřit a že se veřejnost doví, že ani ministr spravedlnosti nemůže porušovat zákony. A co se na tom vlastně vůbec ještě šetří? Vlastně jejich soud, který je nad nimi, to znamená autoritativně nadřízený, jako je ústavní soud, vydal jakési usnesení v tom, že exministr spravedlnosti porušil zákon, tak co tam ještě chtějí vůbec znovu vyšetřovat? Tak možná, že by se mělo prošetřit, jestli tady toto porušení zákona je trestným činem, protože například já jsem stíhána za porušení zákona, energetického zákona, že jsem jmenovala doktorku Veseckou do funkce a že jsem tím, do funkce a že jsem tím porušila zákon, že nesplňovala nějakou podmínku pro tuto funkci. Takže by se mělo jednoznačně popsat, zda takovéto porušení je trestným činem, co spáchal pan ministr Pelikán, či porušení zákona není trestným činem. A to se celkem, mě to bude zajímat, jakým způsobem bude s tím naloženo. Tak doufejme, že pan Pelikán nám neuletí po vzoru Pelikánů a že se opravdu postaví čelem k této odpovědnosti v rámci Evgenie Nikulina, kterou on sám spáchal, o které třeba mohl tušit, že bude mít určité konsekvence, nějakou dohru. Nevím, jestli přímo o tom tušil, nebo že se tak cítil pevný v kramflecích, že ho nikdo stíhat nebude třeba i za dva roky. Nevím, s jakým se jako pohnutkou tak činil. Já samozřejmě taky spekulovat nechci, protože to ví pouze pan exministr Pelikán, jak a byla pohnutka k jeho nezákonnému činu. Nicméně po tomto kroku de facto rezignoval na svoji funkci ministra, rezignoval na poslance a de facto se stáhl z politiky, takže co zatím všechno bylo a jaké byly jeho pohnutky, tak to se možná dovíme v průběhu toho trestního řízení, pokud bude zahájeno. Dodává Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové, která byla naším hostem dnešním vysílání na Svobodném vysílači. Doufejme, že se vám naše vysílání líbilo, že jsme probrali témata, které i vás zajímají. A pokud vás třeba něco zajímá specificky dodatečně k těmto tématům, my samozřejmě budeme sledovat i kauzy, o kterých jsme tu mluvili, v poukazu tedy i na dopis, který přišel z pera, nebo ne z pera, spíš z laserové tiskárny Andreje Babiše, který se nechal slyšet, že je všechno v pořádku v rámci našeho zdravotnictví. My to samozřejmě budeme sledovat a budeme se pídit také po informacích, jestli je opravdu všechno v pořádku. My jsme samozřejmě ve spojení i s vámi, milí posluchači, pokud máte nějaké podněty i třeba v rámci zdravotnictví, které bychom mohli paní Vitáskové předat do, řekněme, dotvoření toho koláče, jakým způsobem vlastně fungují nemocnice u nás, ať se jedná o nemocnici například v Kroměříži, o které máme informace, že se tam opravdu na chirurgii, tedy nikoli porodnice, oni mají velmi
kvalitní třeba porodnici, ale na chirurgii, že tam jsou opravdu otřesné podmínky, například ležákům tam přinesou jídlo, aniž by se starali o to, jestli vůbec to jídlo si dokážou nějakým způsobem skonzumovat, anebo ne. Prostě jim ho položí na stolek, buď ho sní, anebo ho nesní, tak jim ho zase vezmou potom. Prostě nemají hlad, že nikdo se nestará o to, že si to jídlo nemůžou vzít a vůbec se nějakým způsobem nakrmit. No a i návštěvou toalety třeba i jsme měli případy, kdy nám lidé říkali, že třeba byli ležáci, nemohli stát a oni je nutili vstát a chodit na toaletu, prostě něco opravdu neuvěřitelného, podmínky právě v kroměřížské nemocnici. Samozřejmě nevíme, zda to je pravda anebo není, aby na nás zase nikdo nepodával trestní oznámení, jak je u nás v České republice zvykem, když někdo kritizuje něco, co nefunguje, tak ty dotčené instituce se brání tak, že podávají trestní oznámení horem dolem a většinou to vyjde, zatímco ti, kteří trestní oznámení podávají za něco, co nefunguje v rámci státní správy, jednotliví občané, anebo Alena Vitásková v rámci jejího institutu, tak to většinou buď vyjde dostracena, anebo se ukáže, že je všechno naprosto v pořádku. Tak uvidíme, jakým způsobem se k tomu postaví Andrej Babiš. Na základě i výsledků nebo dopisu České lékařské komory, o které paní Vitásková bude žádat a který dostane od stomatologické komory a tak dále. Uvidíme, v jakém stavu opravdu je naše zdravotnictví, ale bavili jsme se tu samozřejmě i o dalších tématech. Takže pokud vás něco zajímá, dejte nám podněty, pošlete nám podněty. My samozřejmě budeme chystat i další pořady pro to, aby institut Aleny Vitáskové byl slyšet a byl medializovaný, protože ta medializace je velmi potřeba. Takže paní Aleno, my vám ještě jednou děkujeme, že jste k nám přišla, že jste si k nám našla cestu a budeme rádi, když vás tady můžeme přivítat třeba i příští měsíc, pokud budete mít přes léto čas a chuť. Já děkuji vám za pozvání, bylo to příjemné vykládání a věřím, že příště budeme mít možná zajímavé informace pro občany, možná, že ještě zajímavější než dnes. Bude nám tady opravdu horko a nejenom počasím a teplotou. Budu se těšit a přeji vám všem hezký večer. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, můžete stáhnout buď návštěvou na našich stránce, která zní svobodný-vysílač.cz, jako už tradičně, tady můžete kliknout na jednotlivá studia a najít si studio Tapin Radio a tady si můžete stáhnout i s písničkami náš rozhovor, anebo můžete zavídat na YouTubeový kanál, který máme a které máme už zhruba 17 300 odběratelů, což je neskutečné, tak pokud nás budete chtít podpořit, tak také klikněte na červené tlačítko v horní části obrazovky, čímž se stanete našimi odběrateli a nezmeškáte nic, tak z našeho vysílání. Tady se přihlašte a tady si můžete poslouchat naše pořady. Samozřejmě musíte být online, zatímco stažením z archivu Svobodného vysílače přímo na naší mateřské stránce rádia, tak tady si ty pořady můžete stáhnout do vašeho MP3 přehrávače a pouštět si nás offline, to znamená mimo dosah internetového připojení. To by bylo vše. Od mikrofonu a zdraví Vítek, přeju vám příjemný a ničím nerušený poslech dalších našich pořadů, protože pro vás vysíláme 24 hodin denně. No a budeme se příště těšit u dalších pořadů. Naslyšenou. Hezký večer.